Jedinečnou dominantu hrad Brníčko mohou díky projektu v rámci strategického plánu LEADER obdivovat turisté a návštěvníci stejnojmenné obce. Památka představuje cenný doklad středověké hradní architektury, dochované bez pozdějších úprav. Konzervace hradu Brníčka byla důležitá z důvodu toho, že zřícenina už chátrala, jednak povětrnostními vlivy a také tím, že hrad byl navštěvován častěji turisty a turisté se bohužel nechovali dobře k tomuto hradu a lezli na ty hradby. Hradby jak byly zetralé, tak byly i nebezpečné a padaly nám. Takže z důvodu zachování kulturní památky a z důvodu bezpečnosti návštěvníků, aby se někomu něco nestalo. Poměrně rozsáhlý areál hradu se dělí na 4 části. První z nich je původní přístupová cesta, kterou dnes prochází přístupová pěšina. Další část představuje mohutný terénní útvar, interpretovaný jako bolverk, na který po bocích navazuje vnější valový okruh obklopující jádro. Dále k severu je to převážně rovná plocha předhradí s navazujícím vnitřním valovým okruhem. Poslední částí areálu je samotné hradní jádro, kde je zachováno největší množství nadzemní architektury. Kromě zakonzervování památky a jejího uchování pro další generace došlo v rámci projektu k obnovení přístupové cesty. Návštěvníci uvítají i 2 informační tabule s historickými souvislostmi a zajímavostmi nejen o hradě, ale také o zdejší obci. Celková investice k zachování památky činila 1 160 000 korun.